Čauky mě oka nazar lidi, vítám vás opět u Resident Evil a evidentně jsem minule lezla tam, kam jsem vůbec les neměla. Protože ona byla řeč o úplně jiným výtahu totiž. A úplně o jiný zombie na zemi. Ta je řeč totiž o tutej. Dokrd děláš si? No, aspoň, že jsme jim ukopili hlavu. Ale teď se mi nic nestane, to vím zcela. Určitě. Zase do nějaký doby to vím a pročíme vítajem nahoru. Zase je to negativ, já se zblázím. No, to asi až takhle, ale to nás zase prd uvidím. Říkám, já už to líp udělat nemůžu. A evidentně se nám Crash Bandicoot Insane Trilogy jaksi spozí, co jste si teda všimli. Říkal jsem, že to tam bude ráno a ráno nic. No ne, že bych to nenatáčela, to jsem samozřejmě taky udělala. Ale došlo k tomu, že jsem to nechtěně musela střihnout. Ne jako nechtěně, ne že, chápete? Ne, že jsem prohlížela video a nechtěně jsem to střihla. To zase ne jako takhle. Doslova nechtěně. Ale vzhledem tomu, že plný barák a pořád něco a někdo mu tam zkrátka vleze, tak si to musí střihnout. Tak já vždycky takhle dobrý, ještě že to umím střihat, jinak bych to musel celý dělat znova. A to samozřejmě člověk musí čekat, nechce to prostě celý tento udělá. No, baterie bezva. Já se ještě pro něco pak skočím. Říkám, já už jsem si myslel, že to nedohráme, protože jsem zase chcípala, ale ty to půjde jako po másle. No bezva. Ještě si pro něco skočím. Bylo by to sice šlo dát rovnou na YouTube, jenomže to by se člověk musel přihlašovat a já jsem něco jej zapomněla a navíc co chce prachy. Takže to já si radši počkám a vy si taky počkáte, vy to taky snad vydržíte. Účel to splnilo, odpočinula jsem si, pročistila mozek, jak jsem se uklidnila, naštudovala jsem to a teďka budu moc v pohodě pokračovat. No berte to z té lepší stránky, zítra budete mít aspoň místo dvou videí rovnou tři, dvakrát krešila jednou tuto a určitě už to brzo taky budeme moc dokončit možná. Trénovala jsem jako celkem velký kus a ani jednou jsem nechcípl, tak to je myslím hodně dobrý znamení. Akorát pak jsem se tam krapeň nějak pod zemí zamotala. Jo, teď už jsem myslela, že zatočím blbě. Já vím, že jsem je zabíjela ve videu, ale pak už jsem to radši nechala bejt a chtěla jsem hlavně pokračovat nějak dál. To ten si potázky hloupnu. Říkám, jestli to teď vidíte dobře, no tak to je teda sice hodně dobrý, ale pro vás je to dobrý, ale pro mě blbý, protože jak je to prostě úplně nakloněný v blbým úhlu, tak já pod to celkem moc jako to bůh ví co jako ta viditelnost u mě. A já říkám, člověk se někdy musí pro lidi obětovat. A jestli bylo něco nejhorší v obět, kterou jsem já musela kvůli videu podstoupit. To bylo jednoznačně to, jak jsem se musela koukat na ty pohádky, to byla šílenost. Na ty koňský pohádky, abych upřesnila. No, teď si to tady nějak prohmatáme, teda myslím sesumírujeme, pak říkám prohmatáme nějakou kravinu. Říkám, možná nám to na tu půl hodinu tak vystačí. Tak. Bazuku budeme potřebovat, to o tom žádná. To už si to rovnou zkombinuju pak, ale já si myslím, že klíč právě potřebovat vůbec nebudu. To už půjdu tom panství vozit nebudu. Když tak to si proto skočíme. Zkombinovat. Bezva. Dáme pryč ten klíč.
Uzdravím se, spray hned použiju. No bezve. Teď si ještě skočím pro nějaký krám, ten tam pak odložím sem zase a už budu moc konečně jít do podzemí. A to se vám to fakt jako nějak málem nechtěla celá ta hra zapnout. Říkám, já už jsem se zase kolikrát lekla, že to prostě nepachá. Jo, teď to bude dneska fakt hodně velký klídek. Protože nějak tak nebudeme nikoho zabíjet. A je pořád lepší klídek, že ano. Než zase být naštvaná to, že jsem chcípla zase hned balit video. Možná to po hodně době zase konečně bude celá půl hodina. No, když budu takhle pořád lozicem a tam, tak určitě. Zatím ani nevím, co je ten krám a na co to vůbec je, co jsem teďko sebrala, ale později se to určitě bude hodit. No všechno se hodí. A něco se hodí až díl, takže by nebylo dobrý se tím zbytečně brzo zacpávat inventář. A jdeme se podívat do tajný zakrytý místnosti vodopádem, takže to sice bude takový pendlování, že si člověk bude říkat, proč jsme tam nešli rovnou. Teda proč si mě vítáme a jezdíme tam na zpátky, no to pak uvidíte, já to nebudu teď vysvětlovat, stejně mi to ani nějak moc nejde zrovna vysvětlovat, když tam ještě nejsme. A říkám, to pak uvidíte, proč jsme to nemohli udělat tak a museli jsme to udělat tak. A doufám, že už sem nepolezeme, že už fakticky můžeme říct sbohem panství a nazdar podzemí. Nazdar podzemí. Tady je hrozně ticho. Já nerada, když je ve hrách takový hrozně ticho, úplně trýzný. Tady jenom vyjou vlci, nějaký cikály tady. Jo, ty cikály tady řvou jako krávy. Zlatý to je chrápání, zlatý to je chrápání. Ježiš, tak z které strany laskavě. Aha, já už jsem za tou trávou, ono to není pořádně poznat. No a teďko ještě budu samozřejmě zřejmě vypouštět nebudeme, protože my bychom se tam dolů pak nemohli už dostat. Zase sprint přes havěť. Už naposledy naštěstí. Tak, kde je ten druhý výtah? To pak jako, že nějak nevím pořádně kde. Vypadá to, že je to tady. Takže... Ne, to je furt ten samý. Tak doprava. Jo, sakra. Je tady blbec, budu hledat výtah, no že jo? Počkej. Tady to bude, ne? No, tak sláva, už jsme tam. A tak kamera máte, uhly máte, už jenom je to tady takový stejný. No, použijeme. A jdeme nahoru. No, to jsme zase tady nahoře. A teď napustíme tu vodu. Říkám, jako člověk neví, co by tam mohlo být zahavit v té vodě, takže ani já jako zkušený plavec bych tam nelezla. No ne, že bych
pochybovala o jejich schopnostech, Jill, ale říkám, Bůh ví, jestli v té vodě nejsou nějaký piraně, nebo já nevím, co možná zahavět. Ježišmarja! Co pak je napsáno v návodu? Nezapomeňte si vzít kliku. A co jsem si zapomněla vzít? No zkuste hádat, kliku. No tak zase zpátky, jak idiot běžím. No ona fakt běží jak idiot, to ne, že ne. No říkám, berme to z té lepší stránky. Aspoň po nás nikdo nejde. A video stále trvá, to je na tom asi to nejlepší ze všeho. No, teď mi pomalu i koment na to vůbec uchází. Říkám to, že se nejá na ní nějak komentovat. Ale já nejsem člověk, co by prostě dělal videa tak, že by prostě nemluvil. To by nešlo. Zase z vlastní zkušenosti vím, že to prostě moc dlouho ani já sama nevydržím koukat se na něčí video, když tam prostě jenom běhají a nemluví. To je prostě úplně to na pytelce. Ještě říkám, bych to tak pochopila Detroit Become Human, kde to závisí fakt na těch rozhovorech a fakt to máte jako film, takže tam nemusíte ani do toho komentovat pomálu. Já tady jako si myslím, že ten koment se fakt jako vyžaduje, protože jinak by to fakt byla za chvíli nuda. A taky, že to za chvíli nuda byla, protože jako ono to moc nešlo. Tyjo, kde to je? No tady je Crank, tady je ta klika. Já už jsem se řekla, že ji nemám. A jak pak bych ji mohla nemít? Když ji neměla, tak jsem se do toho podzemí prostě k těm ubytovnám nemohla dostat. Když jsem tu kliku přece hned našla na té skříni v té garáži a ten most jsem si tam nějak to... Prostě jsem dala pryč tu vodu, abych tam mohla přejít. Protože to ten výtah ještě nefungoval předtím ten s tou baterií, ten druhej. Nějak si to převerte, říkám, snad jste to pochopili, pokud ne, tak si to vrete, já to říkat znova nebudu, protože pak bych se do toho zamotala. A teď si myslím, že to bylo jasný fakt, že hodně na to, jak já někdy něco vysvětluji úplně takovým krkolomým způsobem, až se do toho i sama zamotávám. To já si říkám, že bych si pro ten mobil skočila. Že totiž za chvíli dojdu do toho místa. Ježiši, kam pa to vezeš? Teď je tam ta voda. Ne, ještě není. Já myslím, že jsem jí tam už dala, ale jak pak bych jí tam mohla dát bez kliky. Teď tam teprve jdeme vpustit tu vodu. Já myslím zase nějak moc dopředu. Já bych se zastavit a myslím na to, co máme dělat, v jakém jsme místě. A ne někam dopředu. Jus? No a super. A já to nechci, já bych se toho ráda zbavila, no já nemůžu evidentně. A to ještě budu muset sebrat druhou kliku v tom podzemí. Tak jo, hele, až pojede tím vítem, tak já rychle vylítnu vedle, popadnu v ovladač, možná uslyšíte krapet televize, ale možná budu rychlejší. Já už jsem myslel, že zase nevím, kam jdu. Já budu mám jakože nějakou tendenci jet s tím výtahem předtím. Hej. Co se děje? Halo? On to nejede. Halo? No. Halo, co jsem udělala blbě? Když jsem tím výtahem přece jela nahoru, tak jak pak bych se tu jinak vzala? Přes vodu? To teď jsem fakt jako nahlodaná. A teď jsem nic blbě neudělala, to se má normálně se zdolů. No! Co jsem mačkala? No! Teď jsem mačkala Enter! I když mi se nevystává, že místo Enteru mačkám šipku nahoru a obráceně. Tak je to taky možná jeden z těch případů. A vodopád nám nějak stichnul. No aby ne, když už tady není. Jo, a teďko letím pro ten mobil. Protože to bychom moc daleko nedošli za chvíli.
Jo, tak už jsem tady, byla to rychlovka, fakt že jo. Ještě si to tam najdu, než se vrhnu do toho podzemí. A pak to bude jako po másle. No, ještě že už se mi to pamatuje. No, super, super, depasme. Jo, slez dolů a vstup do dveří. Napravo uvidíš Barryho. Až se tě zeptá, jestli může jít s tebou, zřejmě, že ano, ale nechce jim vést. No. Neptejte se hloupě, sakra furt, je otázky. Ťuk-ťuk. Ty dveře mi se zase nechce. He! On je to bez zvuku. No ještě třikrát to řekni. Zaseklá střela. Stačí to říct jednou. To co se stalo? Já nevím, co říkají, ale... A pak někdo by řekl, to je toho, já to nevím tak jako tak, protože nemůžu anglicky. No jo, ale já právě anglicky umím a teďko je to tady akorát hluchý. To je pěkně naprat. Čekáme. Co se pochcela hra? Nezvuk, kdy to mám na 50. Já bych z toho jako chtěla opatrně vidí se. Já říkám, že já vím, že jakmile bych z toho vylezla, tak by prostě to byl konec. Je, no tak teda jo. No. No, na 50, to vím tak. Ne, já tam nemůžu vidět pořádně. Na tom tačpadu to teďko nejde zrovna Bůh ví co. Hele, já tam nechci mít tu lajnu pod tím. Děláš si srandu? Teď, když by mi to zrovna bejvalo šlo, tak to dělá zase tohle. No, šipka, kde je ta šipka? No, bych se tu teda ráda aspoň uložila, abych nemusela jít zase Bůh ví kam. No jo, ale ono se to teďko právě úplně seklo. No jo. Ono to fakt úplně vůbec nereaguje. Tyjo, má tohle snad být poslední čas nebo ne? Teď to tam budu muset dohrávat tak krtem zase.
Když ne já, tak to zase udělá jiná bejkárna. Buď chcípnu, buď se seknu, i když to se jako za celou dobu nestalo nějak tak vůbec. To jsem prostě po každý chcípla. A nebo zase ta bejkárna. Já se to teda pokusím dopříště nějak zprovoznit. A budeme doufat, že to příště bude v cajku, že to prostě se nebude nějak sekat nebo něco tohle z toho. A že to zároveň půjde i mě, budu chápat se návod a že zároveň taky nechcípnu. No a teď už je to jenom prostě takový dovětek, že jako teďko fakticky už nic udělat s tím nemůžeme. Vylejzat z toho to by, a dělat to znovu celý tuto, no to by byla absolutní kravina. Protože já jsem to ukládala v tom místě ještě předtím, než jsem zabíjela toho háda, takže... Takže nazdar a uvidíme se zase příště.